Čekání u semaforů, které kyvadlově řídí provoz v opravovaných úsecích, jistě netěší žádného motoristu. Poměrně dlouhé čekání teď musí strpět řidiči, kteří projíždějí po hlavním tahu u Horní Bečvy na Vsetínsku. Silničáři tam opravují vozovku v délce téměř 2,5 kilometru. Část tohoto úseku, kde probíhá frézování a pokládka nového asfaltového povrchu, je průjezdná jen jedním jízdním pruhem, proto musí být provoz řízen semafory a interval je poměrně dlouhý. Od poloviny září je provoz na silnici první třídy číslo 35 u obce Horní Bečva veden kyvadlově. Řídí ho semafory nebo pracovníci s vysílačkami. Jedná se o frekventovanou silnici spojující hranici se Slovenskem, kterou využívá také mezinárodní kamionová doprava. Před semafory se proto mohou vytvářet dlouhé kolony čekajících vozidel. Silničáři žádají motoristy o trpělivost. Důvodem omezení provozu je oprava povrchu vozovky v úseku od přehrady po osadu Bečvice. Dokončení prací plánujeme nejdéle do konce listopadu. Děkujeme všem řidičům za trpělivost. Důvodem opravy je špatný technický stav vozovky, na kterém se projevilo dlouhodobé vysoké dopravní zatížení a zejména pak těžká kamionová doprava. Na základě prověření stavu silnice bylo rozhodnuto o opravě poškozených úseků. Silničáři v těchto dnech opravují nejen samotný asfaltový povrch vozovky. Rekonstrukcí prochází krajnice a v celé délce také souběžný odvodňovací příkop. Celá oprava vyvrcholí položením několika vrstev asfaltového povrchu a obnovením vodorovného dopravního značení. V souvislosti s touto opravou se silničáři obracejí na motoristickou veřejnost se žádostí o bezpečné počínání. Stavební stroje a pracovníci se totiž pohybují nejen v uzavřené části staveniště, ale také v částech, které nejsou oddělené od běžného provozu. I přes jejich označení dočasným dopravním značením by motoristé měli úsekem projíždět s vyšší opatrností a dodržovat omezení rychlosti.